Tak teď ho můžu portnout. Sakra. Já zapomněl, že tady nefunguje peaceful. Tak už je tu. Jo, bedně máš svý věci. Jo, a ten Iron, ten si dal vypalovat. Jo. Slyším, jak to tam cinká, on ho čoruje, že? Cigánko! Cigoška! Ono ukrad! Kde? Kam zmizel? Jo, tak takhle jo. Ne, mami, ne, to neplatí, běž pryč. No, tam je portuj znova. Jo, Teď jsem spadl, ne, já padám z textur, dělej. hele, kde je železo? Jo, tady je to železo. Já použiju naše poslední dřevo na styky. Tak já vezmu diamanty, vyměníme diamanty za železo, jo? To určitě. Dívej, co mám v ruce. Mý diamanty. Ne, naše diamanty. Ale byl jsi blízko. Nech toho, nemám už je. Ne, ty cigoško. Ty zelená cigoško. Ty přiotrávená cigoško. Moje masíčko. Tak. Moje masíčko. Mám 5 ironů a oddám. Taky ti to úplně připomněl ten song. Jo, a ještě to zrychlený, ne? A víš co já mám? Koukej Takový cigošky. Hop. O, ty jsi ale hodná cigoška. Hele, aby tě tak cigoška nepřetáhla mečem po hlavě. Ha! Svině. No mohli bychom si udělat nějaký pěkný byt. To bychom mohli, no. Akorát, že na ně teďka trochu nemáme matroš. Máme cobblestoneu. No, z cobblestone ti budu stavět pěkný dům, vole. Ne, ani ze stonu, ani... Počkej, omluvte mě. Chytlo ho sraň. Ale já jsem tu, já tě poslouchal. A... Ty sockosaure. Nech toho, ničíš mi zbytečkem brnku. Ty sockosaure. Já jsem socka, jo? Já mám na rozdíl od tebe helmu a kalhoty. Ne, nebudeš mě zabíjet. Tak ty oblečená socko. Kosíci bohatší, ale to na ničem nezáleží, hele. Počkat, slyším creepera. Já vím, já ho vidím. To je podstatný rozdíl mezi náma dvěma. Já ho jenom slyším a ty ho vidíš. Počkej, já po něm házím kameny, snad umře. Proč po něm hážeš kameny? Protože on umře. Jo, za chvilku začne. Ale lidi ukamenovávali lidi pravěku, bylo to v pravěku, že? Jo, to bylo v pravěku, to byli hlavně upíři. Upíři ukamenovávali lidi. Obráceně, vole. Lidi ukamenovávali upíry? Jo. Tak o tom jsem ještě neslyšel, nevadí. Každá cigoška má aspoň jednu pravdu. To je socka. A ty seš cigoška. Víš co, já už mám alespoň helmu na rozdíl od tebe. Já už mám mají kalhoty. Vidíš to, mě je vidět fifík. A to je lepší. Ty nudista. Já vím, jako, že tady není povoleno nudistikování, ale to je jedno. To nedám. Tak dnešní díl bude trošku happy. Minulej byl víc happy. To bylo na něm happy. Jak jsem lítal... Jak tě malému bylo kuře. Ne! Ne! Ne, to snad ne! Ty cigoško, já se bugnu. Portni mě, ty cigoško. No, víš, kde jsme, vole? Na povrchu? Jo. Naštěstí u sebe máme iron výbavu.
No, naštěstí netrfíme domů. Cigane, portaž mě, já jsem se bugnul. A jak asi? No, tak já tě portnu. No, ty jak asi. Lák, ještě jenom je portní. To je dobrý. Ten má hlad, ten je nenažranej. Jak skočil. Creeper. Počkat, já mám iron. Jo, jsem tu. Což... Našel jsem náš domeček. Fakt? Jo. No a u něj stojí skeletron. Já ho jdu zabít. A náš creeper nám rozbouchl celý Náš domeček. creeper? Jo, náš vychovávaný creeper. To je ale rozmazlený creeper, co? A mi to čorné. Já potřebuji kalhoty. Já ti je udělám, cigoško. Nečornul jsem ti je? Ne. A můžeme jít znovu na železo, hele. Máme už jenom 4, tak ti na ty kalhoty z vysoká zkašlu. To je hloupé žart, ty creeperové se tady snad nemají tady nikde spawner snad. No ale tak minule, jak jsme chtěli točit, tak jsme byli zase na světě, kde vůbec nebyly žádné podpory, což bylo trochu minus. Tady to je taky na hard, víš. Aha, jo takhle. Tak to se ještě zasmějeme v dalších dílech. Hele, houbička. Zasadíme si houby. Jo, ty už neporostou. Ale jo, hele, enderčorka. Jo? Ale víš, co bude nejlepší, až půjdeme na draka. To bude teprve sranda. Já už zkusím, jestli jde psát. Ne, nejde. Kamož mi píše, že mu někdo zamknul server na GTA. To má blbý. Jo, GTAčko taky budem točit. Možná, někdy, snad. Příště. Sbírej. Ta cígoška, teď se mi tak kvůli němu láglo. Jo, tak sbírej železo hlavně. Jo, mám ho po kapsách, víš? No vidíš to, tak pak vysypeš kapsy. Vysypej kapsy. Ne, šerife, ne! Ach jo, s ním je nikdy sranda, ale nikdy vás dokáže prostě nasrat. Cigoško. Co na to říct? Socko. Sociální cigoško. Hele, abych na tebe neposlal sociálku, hele. No ty seš tady sociální cigoška. Hele, já na tebe pošlu socku. Socka seš ty. Tak pojď. Já na tebe kašlu, s tebou cenu hádat se nemá. Ty už ani česky neumíš. To bylo česky jak fík. S tebou cenu hádat se nemá. A to mám Ty seš nejen sociální cigán, ty seš sociální cigán, který neumí mluvit. Hele, a lidi, to mám z češtiny jedničku. Ty jo, to ti tak žerou. No tak 2, no, ale níž už nejdu. Nedělej, cigoško. Fakt 2. Prosím tě, ty ani pouzdro nemáš, jak můžeš mít jedničku z češtiny. Mám 2, říkám 2. Ani 2. Mám 2. Jsi tak 5krát propad z češtiny. Jo. Já nejsem ty. No právě. A to je ten rozdíl. Já jsem nepropad. Jo. Až na to, že 3krát opakoval první třídu, ale to je jedno. Víš, jak mi bylo v té školce fajn, jak jsem se tam pořád vracel? Jo, tak to jo. Hele, tak mezi náma nečitujem náhodou. Jak jako nečitujem, jako že se portujem? Ne, jako že jde ke mně creeper. Ne, to fakt ne. Ke mně jde zombie. Já si změním obtížnost, protože na ten hard se to hraje fakt na hard. Mně se to hraje dobře. Jo, ale ubývá ti 2krát tak rychlejš hunger bar. To ti nevadí? Aha, toho jsem si ani nevšiml, ale. Jo, tak to já už jo, hele. Dej to aspoň na normál, potom. Někdy příště. Jo, jestli si na to vzpomenu, tak jo. Neboj se, to si vzpomeneš. Kolik budeš potřebovat toho železa? Hodně, tak 300 taky. Aha, tak to ještě nemám, já mám zatím jenom 18. Já mám teprve 4.
teď jsem našel úplně žílu. Já našel další trhlinu. Jo, v té trhlině jsem taky. No. Ale úplně neosvětlení, úplně nová. No však jo, ty jdeš točit z druhé strany, víš? Jo, tak to nevidím. Jo, ty jsi mi ještě nedal kalhoty, jo? Ne. Hajzla. Sociálním cigoškám se nemá nic dávat. Já bych na tebe neposlal sociálku. No, protože já se skočím, ale železo. Nejsi tady? Ne, nejsi, dobrý, to je moje železo totiž. Že mě tak nebaví vždycky kutat ty suroviny na začátku. No, to je nejhorší, no, doufám, že lidi to aspoň trošku bude bavit. Já bych řekl, že s našima kecama to baví každého. Do prdele, skeleton, vedle, nauč se mířit, jau, to bolelo. Lava. Lollipop, lollipop, la. Viď? What? Neznáš lollipop? Znám. To bylo v tom, ve Strašpitlíkovi. Ne, to nebylo Stup the Zombie, znáš? Ne. To mi pak pošleš, cikoško. Ty jsi umřel? Lapis! Čau, kde jsi? Dokážeš si trefit domů? Já, celkem daleko. A dokážeš si trefit domů? Já. Jo. Já jsem sázel na to, že se potom portnu na tebe, ale... Nechceš to vystřídnout, až dojdem domů, tak to zase pustit? Ne. Teďka bude trochu hard rock tonight. Já jsem z té vaší nové hard rockové učitelky tak zblbej, že už říkám místo hardcore hardcore. Jo. Tak já, hele, víš co? Já to nebudu stříhat, ale já si zlomím nohy. Tak jo, to se stříhneš s krátkou, že jo? Ne, já tam dojdu ze zdolejška. Ale to mě štve, že nemáme natočené ty první diamanty. No. Kolik máme minut? To nevím, já to nepozoruju. Dobrý, to je jedno. Tak zajímavý, že mi to je docela jedno. No právě, prostě, že... Hele, když bude jednoduše další díl, tak to se stříhám na 2 party, no. Ne, tak to dáš na 3. a 4. díl. Druhý a 3. Máme už druhý díl? Nemáme, tohle je druhý díl. No, to je teprve druhý díl. Teprve? Já myslel, že už točíme druhou sérii. Ach jo, on ty let's play nebere nějak moc vážně. Já to neberu vážně. Ne. To snad nemyslíš vážně. To teda myslím vážně. Ale kdo z nás tady má hard rockovou učitelku? Ale já za to nemůžu. Aspoň posloucháme celý hodiny jenom rock, no. Ale ty to neumíš, jak to viděli. Já vím, já nejsem takový hard rocker. No ale tam třeba posloucháme Black Sabbath a takovýhle blbosti. Musí být nebezpečný, když to přisne. No já... Mám brát lapis? Jo, já přemýšlím, že svý věci už asi nenajdu. No to není na... Tady nikde musí být spawner. Já to cítím. Tady to smrdí, po zombíkách. Proč se vlastně směju? To je úplně trapný, když se někdo směje a divák se nesměje. Takže jsem úplně trapný. Musí trapnej, no. S tím všichni souhlasí. Drž hubu sociální čorko. To, že jsem trapný, to ještě nic nemění na tom, že ty jsi sociální čorka. Sociální šolka, víš? To mi říká ten právě, který tady umí mluvit česky. A teď já mluvím česky. Ale lidi, jestli mi rozumíte, tak dejte like. My jsme úplně socky nenažraný. Oba. Jo, ne, to ty jsi ta socka tady.